Ahoj, takže vítejte u našeho prvního dílu Let's Play Minecraft. Tady je můj bratránek, Policeman 16. Tak ahoj, možná mě už znáte z YouTubeka, jsem Maltazar. A tady s mojím bratrancem točíme vlastně Minecraft teďka na multiplayer. No a postavili jsme si nový barák z bedrocku. Jen tak jako bedrock je nezničitelný kamen. Pro nováčky. A právě vlastně to je naše taková jako rezidence v uvazovkách, ať nám to nikdo nemůže zničit. Tak. Teďka vám ukážu můj pokoj, není to zatím nic moc, ale chci si tady vylepšit. Fakt, že zatím to není vůbec nic moc. Stick, piston, lava. Nejsme cheateři, nejsou to cheaty, ale jsme něco jako admini skoro už. Ne, to je takový plugin na tomhle. Který A je jsem, vlastně lítání přes péro. to se může, no. Přes pérko od slepice můžete lítat. A něco zkusím. No to nejde, kurník. Na jednom serveru to šlo, nevadí. Musíš dělat tak, když už tak dlouhé. Jsi to zkoušel. Tak v dnešním díle vám ukážeme celý náš barák a budeme si ho ještě vylepšovat. Tak ukážu Policeman. Můžu do něho vstoupit? Jo. Tu. To je od Policemana. Docela hezké. Jak vidíte, tak takhle mají vypadat pokoje. Není to nic moc, ani nepotřebujeme. Potřebujeme se prostě jenom ubytovat. Ty vidle, já se tam nemůžu dostat. Wow! No konečně. Tak. Kde mám bedrock? Máš venku ještě ten bedrock? Kde je venku? Dole. Ne, to je blue wool. To nepotřebujeme. Jak vidíte, napůl tady je zima, napůl léto, nebo no. Jsme tak na takové hranici. A jak vidíte, mám nový texture pack, tak snad se vám bude líbit. Dej to na Classic Texture. Mně se docela tady to líbí. Wow. Jak vidíte, dá se s tím těžko lítat. Co jsem to chtěl? Ten bedrock. Sakra. Tak. Tady tohle, co jdu teďka používat, tak to se dá jenom na některých serverech. Koukni se, vidíš, mám číslo nějaké a mám tady bedrock, vidíš? Já vím. Já to A znám. ty to píšeš. Já vím, protože to je lepší. Ani. Ty čísla si nemůžu zapamatovat. Já už si pamatuju ty nejdůležitější. Já ne, nepoužívám. Jak vidíte, fakt je s ním těžko lítat. S tím perkem? No. Slepý. Já se nemůžu přistat, no já nemůžu přistat. Už to prdím, ale. Mám tu. Tak. Obrazu. Tak. Číslo 1. Wow. A číslo 2. Hej, když vylezeš, tak prosím nepřistávaj na mojej ploše, jo? Nepřistávací plocha. A ještě něco udělám, Yes. aby tu nepršelo. Mám úplně nádherný obraz. Ne, jsem vůl. Jsem diamantovou. Tak jsem to chtěl. Tak. Bedrock máme.
Tak. A teďka to tady nějak rozšíříme.